Dobrý horký podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem opět Studia Beta, Svobodného rádia, opět po 14 dnech je pan Zdeněk Chytra. Zdeňku, vítej tady u nás ve studiu, rád tě vidím. Děkuji, Vladimíre, děkuji za pozvání, taky tě rád vidím a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. My bychom se asi teď začali bavit v první řadě informacemi, které si přinesl, a to jsou informace z mezinárodní geopolitické, protože jsou docela závažné. Já jenom připomenu, že před x lety byl v Tonkinském zálivu zinscenován útok na americký torpédoborec, ze kterého byli obviněni severovětnamští vojáci, a vedlo to k vypuknutí dlouhé a krvavé vietnamské války. V současné době v jiném zálivu, tentokrát v Ománském zálivu, byly zasaženy dva tankery, byly údajně zasaženy letícími předměty, jak to prezentují Spojené státy, a obávám se, jestli to není něco podobného jako ten Tonkinský záliv, protože všichni víme, že se Spojené státy už dlouhodobě chystají na Irán. A Zdeněk má informace, které jsou velmi závažné, tak Zdeňku, prosím. Tak já jsem před vlastně minulý týden sledoval zahraniční tisk a z něho jsem se dozvěděl, že před minulý týden ve středu se setkal ruský prezident Putin s čínským protějškem. Setkali se v Moskvě, kde podepsali několik bilaterálních smluv týkajících se obchodu, hospodářský pomoci a pozor i o obraně svých teritoriálních území. Takže z tohohle důvodu právě, jak si Vladimír říkal, může být tato situace v tom zálivu velice tedy závažná. A když to trošičku rozvedu, tak v podstatě tito dva prezidenti se domluvili na takzvaném oddolarizování, což znamená, nebo což je popsáno tak, že oni se v podstatě Čína s Ruskem domluvili na tom, že budou obchodovat ve svých měnách. A v souvislosti s tím se dohodli na další věci, a to, že zajistí a v podstatě jako zabezpečí banky ruské a čínské po celém světě před, řekněme, možnými ekonomickými problémy. No to jsou ty útoky těch ostatních bank na run to bank. Takže to je druhá věc. Jak jsem říkal, domluvili se i tedy na té společné obraně teritoriální. A zajímavý je, že v pátek, taky před minulý týden, to zase souvisí s Německem, se německým ministrem hospodářství sešel také s ruským protějškem v Petrohradě na Mezinárodním ekonomickém fóru. A tady je zajímavá vlastně informace, že tito dva ministři mezi sebou podepsali smlouvu, že Německo bude do Ruska i přes sankce dodávat technologie a stroje. Takže v jaké hodnotě se neuvádělo? V jaké hodnotě se neuvádělo, ale co se uvedlo, tak to je fakt, že Německo i přes ty sankce, které proti Rusku jsou, tak investovalo rekordní 3 miliardy euro právě v Rusku. Minule, když jsme si spolu povídali, tak si Vladimíre hovořil o Mercedesu, že si tam postavili novou fabriku. On to nebyl jenom Mercedes, tam bylo proinvestováno toho mnohem víc. Takže mě tady, já si můžu svůj takovej osobní pocit z toho,
mě tady vysloveně překvapuje hloupost některých českých lidí, kteří se snaží šířit, řekněme, až rusofobii, nenávist k Rusům, úplně nesmyslnou proto, protože ty jejich argumenty jsou založené na nesmyslech. A přitom Němci se nám krásně smějí, protože oni si vesele s Ruskem obchodují, na rozdíl od nás, kteří tedy těch hyperkorektních, kteří v podstatě neobchodují. A teď jsem si vzpomněl, jestli ještě můžu poznámku k tomu, v roce tuším 2015, už je to hodně dlouho, mi psal jeden pán, který byl majitelem firmy v České republice, která vyráběla a dodávala náhradní díly do ruských vrtulníků. On mě tenkrát žádal, aby jsem to nezveřejňoval, ale ona už uplynula dlouhá doba a v podstatě já nebudu zveřejňovat ani jméno, ani název té firmy, takže si myslím, že to můžu zveřejnit. Tato firma dělala zhruba miliardu obrat ročně a on jenom napsal, že ta politika u nás díky těmhle ctěm lidem, kteří vlastně hecují proti Rusku, takže ze dne na den vlastně celou tu fabriku zavřel. Takže tady by bylo dobrý se trošičku, když někdo bude tedy samozřejmě na základě nějakých emocí říká, to Rusko je špatný, Rusko je tohleto, támhleto, tak se podívá taky na tu druhou stránku, to je ta ekonomická, protože Rusko s Čínou samozřejmě teďkon velice rychle, a to bylo taky v těch médiích, budou upevňovat ten euroasijský trh. A budou ho rozšiřovat a samozřejmě tím, čím víc bude posilovat, tak tím víc bude padat dolar a tak dále. Takže dvě poznámky k tomu, co si říká Zdenku. Za prvé vrátím se k tomu incidentu v Ománském zálivu. Musíme si uvědomit jednu věc. Tím, že podepsala Čína, tedy Xi Jinping a prezident Putin, tu bilaterální smlouvu o ochraně svých teritoriálních území a obchodních zájmů a sféry vlivu, tak v podstatě navázala tato smlouva na smlouvu o vojenské vzájemné pomoci, kterou už delší dobu má podepsánu Čína a Irán. A právě proto jsme hovořili o tom, že to je velmi nebezpečný, protože v případě, že by Spojené státy na základě toho incidentu v Ománském zálivu, kdy se byly strefeny něčím dva ty tankery, vtrhly do Iránu, tak je velká otázka, a to je směřuje na tebe, zdali by se Čína v rámci té podepsané vojenské smlouvy nebo smlouvy o vojenské pomoci při napadení, jestli by se do toho pustila. Už tehdy, když tam byla ta ještě za života senátora McCaina, který tam chtěl poslat 200 tisíc nebo 120 tisíc pěšáků a zadupat iránskou armádu, tak mluvčí prezidenta Xi Jinpinga prohlásil, že v případě napadení Iránu nebe nad Spojenými státy zčerná raketami. Myslíš si, že by Čína, potažmo i Ruská federace na základě této smlouvy, že by riskovali při eventuálním napadení Iránu vznik celosvětového konfliktu? Tak těžko říct, ale já myslím, že pokud v podstatě by ty tlaky byly sestupňovaly ze strany USA, tak nepochybně, protože přece jenom Čína s Ruskem, to je podle mýho názoru tak obrovská síla, že na ní ta Amerika prostě jako nebude dostačovat. Jo? Ale ono, teď si dovolíš, a ještě bych přidal jednu věc, my jsme zapomněli na jednu velmoc. Mají podepsané smlouvy Indie s Čínou, Indie s Ruskem.
Takže tady bývalý státy BRICS, mm-hmm. kteří, a Indie je třetí nejvýkonnější ekonomika, ano. jsou stoupající. Takže je to taky miliardová země. Takže tady by v podstatě se jednalo o spolupráci velmi dobře technologicky vybaveného Ruska, stejně dobře technologicky vybavené Číny, protože není pravda, že mají zaostalou armádu, už dělají 20 let, na tom pracují, a Čína a Indie. A zeptám se tě, není proto od našich poturčenců, horších Turka, naprosto scestné a hloupé, že nechtějí obchodovat s Ruskou federací kvůli sankcím, s Čínou, když nám to zakazují třeba Evropská unie, když to jsou tak ohromné trhy a není tam přetlak zboží, nabídky jako v přetechnizované Evropské unii. Zdenku, je na to nějaké z tvého hlediska vysvětlení, proč to ti naši lupáci tohleto akceptují, když samotní Němci si tam vesele obchodují a Američanům se zvedl o 13% obchod po sankcích s Ruskou federací? No, v podstatě ta odpověď se skrývá v tvojí otázce proto, aby právě Německo mohlo vesele obchodovat. Proč bychom měli, my jako Česká republika tady vydělávat na obchodu, kdyby jsme dodávali právě náhradní díly, o kterých jsem mluvil, pro helikoptéry, traktory od Zetoru, Tatrovky, nákladňáky, potraviny. Tam šlo, nebo v tom článku se přímo psalo o dovážení potravin od nás, myšleno z celé Evropské unie, což teď nesmí být, že jo? Protože to podléhá těm sankcím. Takže jak jsem říkal, ty Němci se nám smějí a jim to strašně vyhovuje. A komu slouží, v uvozovkách slouží ti naši politici? A hlavně, teď nemám na mysli tak pana Babiše, už vůbec ne pana Zemana, protože tam my víme, ale ty, co stojí za milion chvilek, ti takzvaní demokraté, ano. Vždyť to jsou oni, kdo křičí, Rusko je zlý, proti Rusku sankce. No já když jsem naposledy, ještě těsně před volbama do Evropského parlamentu, slyšel tu debatu, kde byl pan Štětina, tak to mi přišlo jak vysloveně protiruskej válečnej štváč, jo, ten by je nejradši na ně pouštěl atomovky. Prostě to, a to je všechno dělané taky kvůli ekonomickým zájmům, ale ne kvůli těm našim. Jo? Samozřejmě, já tady mám informace, píšou mi to lidi, naši kamionáci, že tady se něco vyrobí za v podstatě barterovou cenu, jako se na kolonii sluší, a my jsme kolonie Německa, tak se to odveze do Německa, ten kamion se ani nevyloží, jenom se to tam přelepí made in Germany a za dvojnásobnou až trojnásobnou cenu se to poveze a prodává jako německý výrobek dál. No a to právě tento demoblok tomuhle brání, abychom se tady měli líp, než se máme teď. Takže co proti tomu dělat, kromě teda rozumných voleb nebo rozumně zvolených představitelů? No tak začít o tom víc informovat a teda z mýho pohledu, co můžeme dělat my, začít o tom víc informovat, začít rozvíjet téma právě toho euroasijského trhu, protože hrozně málo lidí o tom ví, spousta lidí se v tom vůbec nepohybuje a já si myslím, že by bylo dobrý třeba vytvářet i tlaky na ty politiky, aby jsme se do tohohle z toho trhu připojili, protože Rusové o to stojí. Oni nechtějí, to z těch článků jednoznačně vyplývá, oni nechtějí konflikt s Evropou, oni chtějí obchod s Evropou. Ano. Jo? A takovýhle demokraté tomuhle tomu naprosto hážou klacky pod nohy a brání tomu. Jo? Ano, musíme si ještě uvědomit, že Rusko má největší zásoby zlata na země kouli, Čína má druhé a do popředí se dere
i Indie. A Zdenku, určitě pamatuješ, jak Vladimír Putin v roce 2016 v novoročním projevu prohlásil, že se blíží konec éry dolaru jako rezervní měny. Ano. A že Ruská federace spolu s Čínou a Indií udělají všechno proto, aby tomu tak nebylo. To znamená, umíš si představit, co by to znamenalo? To by znamenalo konec Fedu. Ano, ano. A víme, co se stalo v 63. roce. Tam prezident John Fitzgerald Kennedy chtěl odstřihnout Fed. Ano. Začal tisknout státovky, červené dolary. Stačil vytisknout jenom za 3 miliardy těch bankovek červených. A pak přišel Dallas. Hm. Takže nemáš obavy z toho, že by se tady najednou začaly množit mezi těmi vrcholnými politiky a těmi politiky, kteří by to podporovali rozumně, že by se tam začaly množit všelijaké nehody? Tak já o tom nepochybuju. Já o tom nepochybuju. My ty nehody jsme v naší politice zažili konec konců i v nedávných minulosti taky. Ať to byl pan Ransdorf, který umřel za podivných okolností, ať to byl ten z ČSSD, ten mladý, jak se jmenoval, premiér? Gross. Ten taky zemřel za podivných okolností. Jo, takže jako my se s tímhle, tohle to není nic, čím bychom se jako nesetkali už, ale samozřejmě tohle to by nabralo na intenzitě. Přesně tak. Další taková věc, o které jsme se chtěli bavit, to je o tom zvyšování se tlaku. Řeknu to jinak. Já jsem dostal informaci, a už jsme se o tom bavili tady spolu, že se uvažuje v Německu docela nahlas a veřejně, že by Angela Merkelová měla přestat být kancléřkou Německa a že by měla v říjnu, až budou nové Evropská komise, zaujmout místo Jean-Claude Junckera. Jak v Německu se o tomto, o té rošádě hovoří? Tak, co se týče německých médií, tak já jsem tam nenarazil opravdu na žádnou zprávu o tom, že by Angelou Merkelovou někdo navrhoval, nebo že by tam měla jít. To se objevilo v českých médiích, to se objevilo na lince ČT24. Já se přiznám, že mě to překvapuje od V4. Docela mě to i šokuje, protože... Máš na mysli to je, požadavek, jak požadavek, se shodli představitelé V4, aby byla Angela Merkelová? Ano, ano, ale já tady řeknu k tomu jednu věc. Já se nedomnívám, že by se tam Angela Merkelová dostala, protože co jsem zachytil zprávy z médií německých, tak ty mají na tenhle ten post úplně jiný kandidáty a jejich favoritem je Weber. Spitzenkandidát Weber. Takže, co si o tom myslet, řeknu, nevím, ale... Kdo to je? Máš informace, kdo to je pan Weber? Jako politika ho neznám. On se nějak neprofiloval zatím. Zatím se neprofiloval. To, co jsem o něm četl jako o člověku, tak by měl být konzervativnější než paní Merkelová, která konzervativní vůbec není. To je liberál jak vyšitej, takže by měl být konzervativní. A podporují ho právě třeba hlavně lidovci. A to mám na mysli teďkon lidoveckou frakci v Evropském parlamentu. To je jejich favorit přímo. Můžu potvrdit, to jsem z médií vyčetl. Takže uvidíme, ale mě tam nehraje s tou Angelou Merkelovou ještě jedna věc, protože Angela Merkelová prohlásila, a nejenom ona, ale i německá vláda vlastně, která se za ní postavila, že Angela Merkelová dokončí ten svůj mandát jako kancléřka. Taky jsem to četl. Jo, takže... Takže to je ještě 2 roky. Je to zhruba 2 roky. Takže já si nemyslím, že by jako byla
její kandidatura nebo na to, že by šla na ten post nějak teďko jako úplně nějaký velký halo nebo boom. Mm-hmm. Jo. A když už jsme u té Angely Merkelové, tak ještě jednu takovou politickou poznámku. V CDU se paní Merkelová postavila proti Annegret Kramp-Karrenbauer. AKK. Ona ji vlastně vynesla. Ano, ona ji vynesla do toho křesla, do pozice tedy šéfky CDU. A teď otočila a úplně jí i mediálně, jo, úplně po ní jde, že ona není vhodná osoba na kancléřku, ona není, prostě nehodí se, nemá k tomu ty kompetence a tak dále. A tak dále. Takže to je jenom poznámka. Proč to dělá najednou? Co se dověděla o ní? No, nevím, co se o ní dověděla, ale Annegret Kramp-Karrenbauer je taktéž konzervativní. Jo? Ona není prostě liberalista, z jaký se stala právě Merkelová. Bezbřehý liberalista. Tak. Co se týče další věc, teďka se vrátím zase k nám zpátky. Tady se ví o tom, že to, co se děje v Německu, tak se postupem času dostane i k nám. Samozřejmě. A můžu říct, že protože žiju už dlouho a jezdím dlouho mezi Německem a Českem, tak můžu říct, že ten časový interval, kdy se v Německu něco vymyslí a zavede, a mezi tím, než se to zavede i u nás, tak je zhruba půl roku. Zhruba půl roku. Tak není to tak dávno, co byl zmlácen poslanec AFD a ejhle, je to zhruba těch půl roku a u nás byl dvakrát napaden člen Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, nominovaný SPD Ladislav Jakl, někdejší neúspěšný, musím říct, kandidát do Senátu. Samozřejmě sluníčkáři a sluníčkářská média, mainstream to zlehčují a že to tak nebylo a samozřejmě je to nesmysl, ale myslíš si, tak se ptám jinak, dějí se podobné věci pro politiky, kteří nejsou po vůli německému establishmentu, mám na mysli třeba AFD, dějí se tam podobné věci, nebo tam trošičku se ta situace uklidnila? Vůbec ne. Naopak, ta situace tam graduje a eskaluje, protože tuším minulý nebo předminulý týden dokonce došlo i k útoku na jednu kancelář v AFD, teď nevím, jestli, abych nelhal, jestli v Brémách, nebo, ale to není podstatný. Tam dokonce někdo už hodil do té kanceláře nějakou práškovou látku, jo, a musela tam přijet protichemická armádní jednotka dokonce, jo. No samozřejmě nakonec toho jako vyšlo, že to byla neškodná látka, ale ty útoky tam jsou tam neustále a není to tak dlouho, co byl taky zbyt jeden, já nevím, jestli zastupitel nebo kdo od AFD. Prostě tam je to opravdu velice častý jev a ono se to stupňuje. Jo? Já jsem taky myslel, že to bude po těch volbách trošku ustupovat, vůbec ne. Ono totiž to tam hraje teďkon velkou roli i skutečnost, že v Bavorsku jsou teďkon zemské volby, no a AFD je v žebříčku z 25% na prvním místě, předběhlo i CDU. A velmi podobná situace je i, co jsem se dozvěděl, v Braniborsku. Ano. Takže ty útoky, to se bude stupňovat. Proč o tom hovořím? Nedávno byl útok proti kanceláři SPD v Praze. Někdo jim tam kameny rozmlátil vstupní dveře a nepřipadá ti tyhle ty útoky něco z historie? Křišťálová noc? Jo, připadá a oni se tak chovají, jako já jsem se nikdy těm netajel, já jsem
před rokem 2015 nevěděl ani, co to je Antifa, ani co to je levicový ten, jak se to jmenuje, jak se to nazývá, radikalismus, pravicový. Já jsem prostě tyhle ty věci neznal. No ale pak jsem se hodně rychle teda jako dozvěděl, o čem to je. A můžu říct, že oni se opravdu chovají úplně stejně. Jo? Oni se opravdu chovají úplně stejně. A já jsem byl jednou svědkem i toho, když jsme rozvěšovali v Berlíně právě předvolební plakáty AFD, pomáhali, tak jich kolem nás najednou bylo 40 a jednomu pánovi tam staršímu, já jsem zrovna visel na lampě, když jsem tam přivazoval ten plakát, tak pode mnou tomu pánovi rozbili hlavu, lahví skleněnou a přijela sanitka a Vladimíre, představ si, že ta sanitka, když tam viděla to srotiště těch 40 levičáckých odpůrců, abych je na ty antify. A teda nás pár, co nás tam bylo asi 15, tak ta sanitka zatočila do boční ulice a počkala, než přijedou policisti. A teprve, když přijeli policisti, tak ta sanitka za nima jako najela. Takže tohle prostě... Ty útoky tam jsou a ty útoky tam budou a čím víc AFD bude posilovat, tak tím víc bude těch útoků přibývat. To je prostě jasný, protože oni kolem sebe kopou. To je podobný tady. Já jsem nedávno čet, že po těch volbách evropských posiluje i SPD a dokonce to mainstreamový seznam novinky.cz napsali, že padá poněkud ano, i když má neustále vysokou preferenci, padají Piráti, což je výborný, ale naopak roste SPD. A jinak já to mám tady z osobní zkušenosti, když jsme tady měli na plotu ohromný banéry podporující SPD, protože my jsme mediálním partnerem SPD a jejich program je nám nejbližší, tak dokonce když nám to několikrát strhli a v noci jsem nachytal některé přijeli jsem autem a začali to tam strhávat. A když jsem na ně vyrukoval, tak se na mě pustili, že jsem si musel vzít do ruky takový prostředek a říkal jsem, jestli toho nenechají, takže do nich střelím. Tak ujeli. Ale tohle to přesně, a navíc, prosím tebe, já jsem nedávno, převčírem, dostal mail, na který nešlo odpovědět, protože to jakoby neexistuje, abych nechodil večer ven, že si na mě počkají. Takže už výhrušky ti chodí. Mně přišla za celý ty 4 roky jedna jediná výhruška takhle a to přes Messenger, kdy mi napsal jeden z český Antify, nějaký člověk, že má kamarády od Antify v Berlíně a že jim řekne, kde bydlím a pošle je na mě a tak dále. Takže to byla jediná výhruška, jako nic se nestalo, ale to zastrašování, to k tomu samozřejmě taky patří. A co se týče ničení těch předvolebních plakátů nebo materiálu, tak o tom nemá ani moc smysl mluvit, protože třeba v Berlíně, když byly teď právě ty volby taky do Evropského parlamentu, stejně jako u nás, tak třeba ty plakáty AFD, a to bylo i při předchozích volbách, tak jsou poničený, oni používají, to je zajímavý, oni používají takovou černou sazovou barvu, jo, kterou prostě na ten plakát hodí a tím jako není vidět, co na něm skutečně je, nebo je sundavají, ale v Berlíně oni dělají ještě jednu věc, tam ty plakáty, tam je zákonem stanoveno, že kdy se ty plakáty musí sundat, jo, jinak potom, když tam budou viset díl, tak je to pod pokutou. A oni ty plakáty sundají před tím, než ještě skončí volby. Někam si je odvezou. Ta Antifa. Ta Antifa. A po volbách, je když tam se musí sundat, tak oni je tam jdou věšet. Ano, aby měli a, ano, aby a skutečně AFD muselo při komunálních volbách
platit pokuty. Jo, takže všude, kde se to objevuje, tak lidi to samozřejmě hlásí na tu stranu a snaží se to teda hned sundávat. Jo, takže oni mají spoustu věcí, jak vlastně uškodit a poškodit. Kdysi chodili uniformovaní mladí muži po Německu v hnědých uniformách, dělali něco podobného a velel jim Walter Rehm a jmenovalo se to SA. Schutzabteilung, ochrana i oddíly nebo záhnutí. A toto je něco podobného. Zdenku, tady se tvrdí o všech vlastencích, že jsou to nacionalisté, nacisté, neonacisté, protože nacionalismus se používá jako v pejorativním slova smyslu. Jak to vypadá v Německu, než se dostaneme teda na další velmi důležitý téma? Tak, já to tady přirovnám k České republice, protože jsem o tom chtěl taky mluvit. Tady hrají důležitou úlohu média. A média v Německu označují všechny strany, kromě AfD, za takzvané lidové strany. AfD označují za pravicově populistickou a některá média jdou dál pravicově radikální. U nás v České republice my tady máme ne pojem lidové strany, v němčině je to Volkspartei, ale my máme demokratické strany. No a třeba například SPD, to se tomu vymyká, takže to je taky pravicově populistické. Jo? A to je prostě takhle zavedený v podstatě po celé Evropě. Jo? Tam se mění jenom ty názvy. V Německu se třeba brání říkat tradiční strany, protože tam je to spojené právě s dobou Třetí říše, kdy byl Hitler u moci a oni používali tradiční strany. Takže tam jako s tím termínem oni neoperují, tak si vymysleli Volkspartei, lidové strany. A je to daný, a říkám, hraje tam velkou úlohu právě ty média, který vlastně v té společnosti vytvářejí dojem, že všechny strany jsou ty lidový, ty mírumilovný, ty, co chtějí jenom samý dobro, jenom právě třeba to AfD je prostě radikální. Jo? Ano, tohleto všechno je programově a cíleně prosazovaný v celé Evropě. Na Marine Le Pen jsou trestní oznámení, že zveřejnila 2,5 roku staré video s nějakou popravou muslimskou. Na Matea Salviniho jsou ty. Tady útočí na školství a to je největší zvěrstvo, že útočí na školství. Zdenku, já jsem četl kdysi někde na mailu, na internetu o tom, že nějaká německá spisovatelka nebo nějaká socioložka nebo já nevím, autorka řeknu, která napsala jakousi knížku o tom, že, a podle toho už se to dělá, že by rodiče měli děti učit poznávat vlastní pohlaví a že by měli si dělat mazlící koutky kluci a holky v mateřských školkách a takovýhle různý zrůdnosti tam byly. Já jsem si vždycky říkal, proč tohle to je. No samozřejmě pak po tomhle té informaci se najednou objevilo, nechť si mladí rozhodnou o svým pohlaví, jaký chtějí. Už jich tady máme asi 71, já teda znám jenom 2, jo, a neviděl jsem nikdy žádný jiný. Viděl jsem ještě ty přeoperovaný, že jo? Ano. Ale to není normální, to není přirozený. Ty máš o tom nějaké informace, co se tam teď děje v Německu a lze čekat, že to přijde sem právě po tom, co jsi říkal o tom, že to vždycky z toho Německa přijde za půl roku k nám? Samozřejmě. Tak my máme, já jenom, aby jsem to trošičku vedl na pravou míru. To, o čem mluvíš, tak je genderový mainstreaming
posluchači to určitě, nebo většina posluchačů to určitě zná, tenhle termín. A v západních zemích, tedy hlavně i v Německu, je tento genderový mainstreaming již prolezlý v té společnosti nebo zakořeněný víc než u nás. Mm-hmm. To neznamená ale, že by u nás to nebylo. Naopak, u nás je to taky, ale vyskytuje se to zatím v mnohem menší míře než na západě, protože přece jenom naši pedagogové nebo čeští pedagogové jsou, řekněme k tomuhle tomu tématu, přistupují dost opatrně, nebo ho spíše odmítají. To pouze ti mladí pedagogové, co opouštějí ty naše skvělé vysoké školy, tak ti jsou progresivní a chtějí se ukázat, jak se říká, tak ti takové programy dělají. Já jenom připomenu případ, který je 3 nebo 4 neděle starý, právě na škole na Praze 8, kde žáci druhého stupně základní školy právě měli za úkol buď to přijít do školy, anebo přímo v té škole se převléknout za druhé pohlaví a hrát tam různý takový genderový hry nějaký. Takže u nás už je to, Vladimíre, taky. Akorát dodám, říkám... Promiň, psala mi to maminka jednoho takového chlapce. Ano. Že tam dítě, které se v ten den nedostaví do školy, tak bude mít neomluvené hodiny. Hmm. Takže to by psala přímo maminka, úplně zhrozená, co má dělat. Já jsem říkal, osobně bych to dítě tam nepustil. Ano, ano. A to je právě ten útlak. A já jsem přinesl dneska jeden pracovní sešit pro děti základních škol od 5. tříd. Je to teda věk 11-12 let. A ta knížka, nebo ten pracovní sešit, je na téma sexuální rozmanitost. Když se podíváme na obálku, tak tady vidíme heterosexuální pár, lesbický a homosexuální. Co je ale na tom, na té obálce nejzajímavější, je žlutý pole, kde je žena. Nápis žena. Kde je nápis žena, vlastně označen šipkou nahoru, jakože musí jít žena nahoru, kdežto pod ní, pod čarou, je muž, který je přeškrtnutý červenou čárou. To znamená, že tady už se podvědomně těm dětem jednoznačně říká, kdo má to, řekněme, kdo má mít to společenské postavení silnější. Jo? Když se podíváme dál, tak pod tím nápisem tedy sexuální rozmanitost jsou dva výrazy. Akceptace a tolerance. Jo, něco akceptovat a něco tolerovat. A to je velice důležitý, protože mezi spousta lidí, když se řekne, nebo když se zeptáš, jaký je mezi tím rozdíl, to ti řeknu, no žádný, akceptuju, toleruju, žádný, ale on v tom rozdíl je a velký. A já se k tomu dostanu, my si to trošku prolistujem. Ano, ano. Je to teda otřesný, abych se vám přiznal. Je to něco příšerného. A bohužel, jak jsem říkal, tento sešit už byl vydán v roce 2015. Tady to, Vladimíre, vidíš. Já tady nalistuju, já jsem si to tady totiž udělal, protože tam toho je hodně, tak takový ty největší pikantnosti jsem si podtrhal. To je autorka? To je autorka. Gabriela Rosenwald. Gabriela Rosenwald, ta vlastně tento pracovní sešit nebo tuto učebnici připravila. Takže já přečtu teďkon takový ty zajímavé věci právě z této knížky. Takže už jenom už v předmluvě se například píše, že homosexuálové a lesby se odkrývají, takzvaně outují, mohou se ženit, vdávat nebo brát. Sexuální rozmanitosti jsou akceptovány. A teď pozor, kdyby tu bylo napsáno tolerovány, tak já bych proti tomu neřekl ani slovo. Ale akceptovány znamená, že tím, že já to akceptuji, tak to nejenom, že přijímám, ale já nad tím vysloveně jásám.
já to jako povyšuju. Jo? A to je rozdíl mezi tolerancí, protože já můžu být tolerantní, ale můžu být tolerantní k něčemu, co se mi nelíbí. A toleruju to skrze zuby. Já, skřípající. Ale akceptovat to je ještě jako se s tím totožno. Ano, ano. Jo, a to je právě ten velký rozdíl. A tady je věta v té předmluvě ještě, že lesbické, homosexuální, bisexuální, trans a inter rodové To jsou asi nevyhraně. Ano. Inter geschlechtlich, no. No, nevyhraněné druhy žití nebo života jsou relevantním tématem pro školy. Ano, ano. Chci upozornit, že toto je opravdu pro děti před pubertou. Jo? Ale tady je jedna za věta, že není to docela jednoduché, ale opravdu zajímavé. Ano. Takže, že pochopit tohle tu větu, jo, to znamená, to tu není jednoduché, ale je to zajímavé. Uh-huh. Jak já si to vysvětluju? Ptám se tě, ty tam žiješ, já to překládám. Tak nemyslíš si, že právě tady se jedná, tady v této poslední větě o tom, že oni nabádají ty děti v předpubertálním věku, že se můžou sami rozhodnout, jaký pohlaví si vemou. Mužské, ženské, obojetné, nebo já nevím, 71., 65., já nevím, kolik jich jsou. A to je ta tragédie. Tu odpověď dává sama ta učebnice, Vladimíre. Máš pravdu, je to skutečně tak. A my se k tomu hned dostaneme, protože aby posluchači věděli, jakým způsobem se indoktrinují děti na školách právě na západě, v tomhle případě v Německu. A já si nedělám iluze, že pokud zůstane ten trend i u nás takový, jaký je, takže tohleto se bude objevovat na stále více a více i našich školách. Tak, druhá kapitola jsou rodinné konstelace. Jo, je tady nadpis pod tím, žije, nebo ať žije rozmanitost, nebo rozmanitost žije, to je jedno. Ale pozor, k té rodinné konstelaci, nebo k tomu rodinnému modelu. Otec, matka a děti, co tady píšou? Dříve byly více rozhodující úplné rodiny. Patřili otec, matka a dítě nebo děti. Otec vydělával peníze, matka vedla domácnost a starala se o děti. A teď to se změnilo z povolání a s emancipací. Tady jsou myšleny ženy. Ženy, ano, jo? Takže tady už vidíte, že už se vracím k tomu žlutému obrázku. Ano, proč jsou manner přeškrtnutý. Tak, v podstatě oni tady říkají dětem, a ono to vyplývá i z těch dalších článků, že takovýhle tradiční model rodiny už je přežitek. Ano. Tak, a dostáváme se teďkon k těm duhovým rodinám. Jo? To jsou rodiny tedy homosexuální. A tady jsem úplně byl v šoku z téhle věty, která tady je napsaná. Hned jako první. Jako duhová rodina, rodinu popisujeme rodinu s jednopohlavními rodiči. A teď pozor. Tedy matka a otec jsou buď to dvě ženy, anebo dva muži. Já to zopakuju. Matka a otec jsou buď to dvě ženy, nebo dva muži. Jak může být matka muž a otec žena?
To je prostě něco neuvěřitelného. A to je právě částečně odpověď na tu tvoji otázku, kdy tam dochází k tomu, řekněme, oblbování těch dětí, že oni si můžou vybrat to pohlaví a tak dále. A k tomu se ještě dostanem, protože tam je to pak ještě rozepsané. Určitě jsi slyšel a určitě i posluchači slyšeli argumenty duhových neziskovek o tom, že když ty děti budou vlastně žít v těch homosexuálních párech nebo lesbických, takže není pravda, že by se ve škole stávaly terči útoku nebo posměchu nebo tak. Tahle učebnice doslova píše, pokud děti a mladiství vyrůstají v duhových rodinách, hojně zažijí z těchto důvodů diskriminaci. Takže naše neziskovky duhoví, když se jim to hodí, tak řeknou, že to není pravda, ale pro indoktrinaci dětí napíšou jim do učebnic, že to pravda je. To, aby věděli, co jim může čekat. Takže vyberte si. Takže to jenom tedy krátce k těm duhovým rodinám. Ale my se dostaneme k závažnějším věcem. Kapitola 3 se jmenuje Je normální být rozdílný. Takže tady se popisuje o tom, že když seš rozdílnej, nebo když vy jste, ano, Vladimíre, jsou tam věci, na které já jsem se taky smál, ale já jsem spíš vypích ty věci, které vás k smíchu tedy nejsou, jo. Ale jako já bych si nedovolil tohle dítěti před pubertou, tohle bych si dovolil předložit dospělému člověku, ale ne dítěti před pubertou. Ale to je právě ten účel. Ano. Vy, ti jiní, jste lehce posuzováni nebo rozeznatelní, že jsou nevzdělaní, že jsou málo tolerantní, že jsou málo důležití a že jsou málo chytří. Což je naprostý nesmysl, protože naopak já můžu ze své vlastní zkušenosti říct, že sexuální orientace v tomhle vůbec nehraje roli. Vůbec. Tam hraje přirozená inteligence, vzdělání a tak dále, zručnost. Genetický fond. Samozřejmě. Ale nehraje tam orientace. Ale další, prostě naprostý nesmysl. A teď ale, jak to pokračuje dál. My, jako normální lidé, a oni to tu rozepisují, my, ne migranti, lidé bez postižení, heterosexuálové a tak dále, hovoříme o takzvaných jiných, to znamená o migrantech, cizincích, lidech s postižením, transexuálech a homosexuálech. To tady už zase je jasně prostě vidět, že ty děti, jako kdyby se za to, že jsou normální, měly stydět. Já prostě musím upozornit, tady ty věty, co si čet, jak jsou tam tady, tak to jsou myšlení heterosexuálních normálních lidí, kteří takhle vidí ty anderen, ty jiný. Ano. Takže to je, ale to pokračuje dál, protože v té kapitole je normální být rozdílný. Se dostáváme teď k tomu, o čem ty jsi mluvil a na co jsi se ptal na začátku, a to je ten gender. Mm-hmm. A teď pozor, protože to je velice důležitý. Dříve existoval jako pohlaví mužské nebo ženské. Tečka. A teď heterosexu
asexuální, bisexuální a homosexuální, respektive lesbický a zase homosexuální nebo transexuální nebo intersexuální jsou dnes jako zažité, zažitá označení. Označení. Jako komunita v podstatě, označení. Ano, označení. Jenomže to označení se vztahuje k tomu rodu, k tomu pohlaví. Takže na jednu stranu, já třeba například, když hovořím o genderu, o genderové ideologii, tak mě spousta těch lidí, kteří to zastávají, ty protistrany, tak mě nadávají a vy to motáte dohromady, vy motáte rod s tím, se sexuální orientací a to nemá nic společného. Ale tady pro ty děti to smíchali dohromady hned v těchto těch prvních dvou květách. Hned v prvních dvou květách. A teď se dostáváme k tomu popisu, jo? Tady píšou, teda podle čeho se rozpoznává tedy to pohlaví a píšou podle anatomie, že jo, jestli má, cituji, penis nebo vagínu. Potom je to tu rozdělený, že může být někdo transexuální, nebo že se rodí lidé, kteří se narodí třeba s penisem, ale s prsama hermafrodití. To skutečně je, ale je to tak 0,01%, ano, a je to vysloveně genetická vada. Ano. Jo? Takže tyhle ty tři body, ty bychom akceptovali. Ale pozor, tady jako druhý bod, který jsem si nechal já nakonec, je, že existují sociální a společenská pohlaví, které se přiřazují nebo jsou napasována na člověka, který je chce žít. Jo, to znamená, jednoduše vysvětleno, to je ten sociální konstrukt, který my vlastně čteme v tom článku 3b, tuším, v Istanbulské úmluvě. A toto je velice nebezpečný, protože to je to, o čem jsi mluvil ty. Že si může vybrat. A že může být, kým chce být a čím chce být. To je ten sociální konstrukt. Jo? Takže ono stačí vlastně v takovýhle učebnici, která na první pohled nebo na první přečtení vypadá jako jo, ty děti by to měly znát a tak. Ale předškolní nebo předpubertální děti, akorát jim to dělá zmatek. Samozřejmě, ale hodit jen tam ještě tohle jako bonbon. Že to si může vybrat. No taky, já ti toto vkročím teď. Ve Velké Británii je celá řada dětí ve věku 12 až 14 let, který bez souhlasu rodičů si nechávají změnit pohlaví, protože byli tímto zblblí. Mm. A navíc jsem dostal informaci nebo maila od jedné paní z Německa, která mi psala, že její známá se nechal už před časem, už je to člověk 60 let, před časem si nechal na ženskou pohlaví a tam se doslova jí říká ty naší posluchačce, nevíte, co jsem si za celý život zažila. V životě bych to nikomu nedoporučovala. A tady to blbnou předpubertální děti. Ano. Ano. A tam bylo vyjádření člověka, musím říct, který to má zažité na vlastní kůži. A dokonce ona uvažovala o tom, teď je to ženská, byla to chlap, dokonce uvažovala, že nechce žít. A já jsem právě, Vladimíre, teďkon vlastně tento týden, já jsem udělal taky video a napsal článek, který jsem převzal tedy z mainstreamového deníku Welt a to bylo o klukovi Alexovi, který se rozhodl, že se nechá taky přeoperovat
a skutečně se nechal přeoperovat a nakonec spáchal sebevraždu, protože zjistil, že to byla chyba. Ano. Jo, takže samozřejmě toto je velice, velice nebezpečná věc. Prostě je to. Ale Zdenku, v Blesku, českým Blesku, je to nedávno, byl článek o nějakém chlapovi, který se cítil být ženou, a tak nejdřív postupoval hormonální léčbu a tak dále. A pak tam byl článek ohromnej, že už má novou pipinu. No. Že už je normálně žena. A bylo to v tom jako směru, jak je to nádherný, že konečně je tím, čím chtěla být. A tohleto, to je ta propaganda. Stejná propaganda jako toto. Ano, je to... Víš, Vladimíre, lidi, kteří skutečně trpí tím, že se narodili do špatného těla. A ty lidi prostě existují. Je to zhruba 1% vůbec celé populace na planetě. Tak tyhle lidi, a já jsem jich poznal hodně za život, oni nechtějí vůbec, aby se to medializovalo. Oni nechtějí vůbec, aby se o tom... Slušní. Ano, o tom mluvilo, nebo... Ano. Jo, a... Tihle ti exhibicionisti, ti prostě ti to dělají za úplně jiným zájmem. Jo. Takže jako tohleto, to je prostě normální propaganda. To je normální propaganda a genderová indoktrinace dětí. Mně se lidi ptali, co ti máte na mysli, genderová indoktrinace. To je přesně tohle. Ano. Ale pokračujem dál, protože ta knížka má docela dost stránek. Takže asi si to, Zdenku, ještě pokračujeme, ale necháme potom ještě po přestávce. Tady třeba k intersexuálům nebo intersexualitě mají děti různý příklady nebo různý prostě no příklady a tady mají přiřadit k symbolům rodovým symbolům komu se řadí mužský, ženský, lesbický, homosexuální, intersexuální a pozor, pod tím za B mají přiřadit co by chtěli? Ne, mají přiřadit, jaké tělesné v podstatě znaky mají přiřadit k lesbám, bisexuálním ženám, intersexuálům a tak. A mají, a to je doslova, penis, vagína, prsa, varlata, vaječníky. Jo, takže toto se učí děti před pubertou na škole. To znamená, tady je to dokonce napsané, že to je pro 5. až 10. Ano. Ročník, školní ročník. Ano. Jo. Ano. A k transsexualitě například se tady píše, že, a to je zase ta masáž. V Argentině je od roku 2012, nebo existuje od roku 2012 volný výběr pohlaví. Tam může každý člověk si vlastně pro sebe rozhodnout, jestli má být do dokumentu zapsán jako muž nebo žena. A pozor, to je důležitý. Nemusí proto být žádný jako důkazy tělesný. Jo? Ano, ano, ano. To znamená, že... Jenom na jejich vůli. A jenom na jejich vůli, ano. A... od ledna 2013 můžou v Německu. U intersexuálních dětí může být odpuštěno nebo nemusí být zapsán do dokumentu jejich pohlaví. Jo. Teď mi řekni, Vladimíre, na jakém základě ty určíš, pokud by se ti narodilo teď dítě, malý miminko, na jakém základě ty určíš, že je intersexuální? No, to nevím. Asi se tam napíše, že to je to stvoření. Jo, ale... Nebo ta lidská bytost. Tak. Ale ne, jestli je to chlapec, děvče. Ano. Je to nesmysl tohle. Ano. Je to strašný. Ale vážení přátelé, my si dáme teď se Zdenkem trochu pauzu, přestávku
a pak budeme pokračovat v tomto, protože to je velice, velice zajímavý. Můžete mít k tomuto samozřejmě mít, můžete psát SMSky a ptát se. Nějaké SMSky už tady jsou. Takže teď si dáme pár písniček, no a pak se zase uslyšíme. Je po přestávce a já tady ještě jednou vítám pana Zdenka Chytu. Zdenku, vítej. Děkuji za pozvání, Vladimíre. Zdravím tebe, zdravím i posluchače. Tak a vážení přátelé, než dostanete prostor vy tak a vaše SMSky a eventuální volání, vydržte ještě chvilku. Zdenek tady řekne ještě několik bodů z té knížky, ke které se za 14 dní vrátíme ještě. Ano. Tak já to teda vezmu jenom v rychlosti. Tady, jak jsme se bavili o té škole v Praze, ano. O té hře na převlíkání, tak to je tady také, to tu mají přímo ty děti za úkol. Úplně to samý, ten samý scénář. Takže, to znamená převlíkat se za jiný pohlaví. Pak jsou tady takzvané Drag Kings and Drag Queens, to jsou takový ty přehnaný maškary, chlapi, co se převlíkají za ženský a ženský za chlapy, ale nejsou to transvestiti, ty, co dělají ty show srandovní, tohle jsou vysloveně ty přehnaní. A děti tady mají právě za úkol zase namalovat na obličeje, vymalovat je prostě, jak by si oni představovali, jak by vypadali. Takže my samozřejmě, nebo každý se může na internetu, na YouTube podívat, jak takový děti vypadají. V Americe je to velice populární. Ano, bohužel. Tady se potom v kapitole u těch rodových rolí píše o emancipaci. My tomu u nás říkáme feminismus, protože ono to sice není úplně to samý, ale je to, řekněme... V podstatě i tahle ta celá knižka ano. Je o feminismu, protože to tam vidíme hned na začátku, že tam u ženy je ta šipka nahoru a muž je přeškrtnutý. Ano, takže v tom se to nese a tady to jenom potvrzuje. Ale co je tady důležitý, tak tady je samozřejmě, zase jsou ty děti naváděny, že teda ženy jsou znevýhodňovány, jako například, že dostávají horší plat za stejnou práci, což je prostě nesmysl. V dnešní době už je to nesmysl a tady mají zase za úkol ty děti říct, co by se ještě mělo pro ty ženy víc udělat. Jo, takže to je prostě, to je, jak si říkal Vladimíre, ta propagace nebo to protlačování toho feminismu. Jinak feminismus je zakotven v těch tezích New Age, což je z nového světového řádu, i v agendě 21, teda agendě pro 21. století, ano. Je feminismus zakotven z důvodu toho, aby se narušila klasická role ženy, to je rodit děti. A viděli jsme to Zdenku, už i naše média to uvedli, nějaký ten, na internetu jsem to četl, že některé ženský, byly to Němky, tvrdí, nebudu mít děti, protože kazili životní prostředí a klima. Proto nebude mít děti. To je neuvěřitelné. A co je základem, Zdenku, toho, nebo cílem nového světového řádu? Ona zlatá miliarda. Ano. Nedávno zesnulý, asi ve 104 letech, David Rockefeller, dokonce to redukoval na 500 miliardy. Já můžu říct... A to je ono. Já můžu říct, jenom když hovoříš o novém světovém řádu, tak spousta lidí si myslí, že je to jenom nějaká konspirace, tak bych já každému, kdo si to myslí, doporučil navštívit muzeum Berlínský zdi na Bernauer Straße v Berlíně. Tam, když člověk vejde do prvního patra, tak tam po takovou skleněnou deskou má obrovský článek s velkým nadpisem Die neue Weltordnung a pod tím má napsáno, co to je, jak to vzniklo a tak dále. Takže to není jako žádná konspirace, to je prostě fakt. Který... První veřejně, a to se neví, první veřejně prohlásil o novém světovém řádu
americký prezident George Bush starší, který ve svém projevu o stavu Unie prohlásil, že Spojené státy musí směřovat k novému New World Order, novému světovému řádu. Takže ti, kdo říkají, že to je konspirace, tak George Bush starší byl konspirátor tedy. No a zřejmě asi ano. Asi ano, když to mluví. Tak jdeme dál. Tak a my, jak jsme se bavili o té toleranci a o tom akceptování, tak tady mají zase děti za úkol napsat nebo říct, co si pomyslíte, když by bylo normální ve škole, že, a teď jsou tu příklady, Marvin před školou dává pusu Lukášovi, jo, učitel němčiny přivede svého přítele na sportovní festival. Ale co tady je důležitý, tak je ta věta pod tím. To je normální. Nebo? A samozřejmě to, jak jsme si vysvětlovali, co je ta tolerance a to akceptování, tak samozřejmě... Toto znova opakuji, je učební sešit. Ano. To je učebnice. Tak a my se dostaneme, já to tady přeskočím, protože tady samozřejmě je i kapitola o diskriminaci. Tady je jenom důležitý říct, že tato učebnice uvádí, že 5 až 10% obyvatel jsou homosexuální. Což je jako podle mě je to nesmysl, ale prostě oni to tu uvádějí. Jo. Tak já už jsem to v nějaký sociologický studii taky četl, že ty 4% už jsou v dnešní době málo. To je k tomu. K tomu se dostaneme jindy, ale aby jsme to ukončili, tak já jsem ti, Vladimíre, a posluchačům chtěl ještě ukázat jednu kapitolu, a to jsou zvláštní druhy sexuální rozmanitosti. Já to přeložím zase. Člověk zná ty věty. Láska nezná hranic. Dovoleno je vše, co se oběma v závorce všem líbí. A zde jsou vysvětleny ty vlastně zajímavosti, nebo každý vědět. Tak. A o co se jedná? Sadismus, masochismus. Tak, a máme tady, jak říkáš. Sadomasochismus. A fetišismus. Satanský. Takže 11letý dítě by mělo vědět, že sadismus je krátce řečeno prostě, že to je vzrušení od nebo z bolesti. Bolesti, jo. Stejně popsaný masochismus. Tady je, co je tady zajímavého, je ten fetišismus, protože ten je tím dětem teda popsán úplně detailně, že teda jsou u toho používány prostředky, takzvané fetiše, kterými se sexuálně vzruší a uspokojí. Že ty fetiše teda jsou převážně používány těmi muži a že jsou to převážně také předměty, které jsou nošeny jako na těle, jako například. A oni to tu jmenují. Ponožky, ty boty s vysokým podpatkem, boty a nebo spodní prádlo. Jo? A tak dále, a tak dále. Prostě já jsem šokovaný, že tohle to vůbec někdo může těm dětem dát. No a samozřejmě je tady k tomu zase úkol.
Odpovězte na následující otázky celými větami. Co je to sadist? Sadista. Co je to masochista? Celými větami. Proč tohle musí znát předpubertální děti? Nechápu. A pak tady do těch zvláštních teda patří pedofilie, tak oni píšou teda, že je to jako špatný a tak dále. Ale pozor, dodávají k tomu, že ne všichni pedofilové provádějí na dětech nebo zneužití. Opačně nejsou ale všichni ti pachatelé, kteří zneužívají děti pedofilové. Kteří sexuálně zneužívají děti pedofilové. Vladimíre, můžeš mi prosím tě říct, vysvětlit, jak by si teda nazval nebo vyjmenoval mi ty lidi, kteří teda zneužívají sexuálně děti, když to nejsou pedofilové, co teda jsou? No, já bych řekl, že jsou to muhamedáni. Muslimové. Protože u nich je to normální. Já jsem četl v Koránu, když jsem si to pročítal, proč, a to je zajímavý, Zdenku, možná to posluchače bude zajímat, proč ti muslimové si berou ty malý, mladinké holčičky. Protože u nich mají 100% jistotu, že jsou pany. Protože u nich ženská, která není jejich manželka, první, druhá, šestá, tak další ženská, která není pana, tak je nepoužitelná. A proto to tam Mohamed vysvětloval, proč on si našel 9letou nebo 6letou Aishu, ale byl tak tolerantní, píše tam ten Ishak, který je jeho nejznámější životopisec, že byl tak tolerantní, že s ní začal manželský žít až od jejich 9 let. Takže, co jsou to pedofilové? Otázka. Muslimové. Nejsou to pedofilové, jsou to muslimové. Já jsem tohle dal přečíst třem dospělým Němcům a oni na tuto otázku, když to teda nejsou pedofilové, co to je, tak oni mi odpověděli. Tak oni mi právě odpověděli. No tak co to teda je? Oni nevěděli. Jo, to prostě... No vidíš, protože nečetli Korán. No, ale my jdeme ještě dál. Totiž to k těm zvláštním druhům sexuální rozmanitosti patří i prostituce. No jo. Takže tady je popsána prostituce, že teda se nabízejí ty svá těla a tak dále. Fotografii. Ano. Prostitutky ohnuté. A teď je to tady vysvětlený. Ale pozor. K tomu tady píšou, že tato skupina patří vlastně do, nebo prostitutky, nebo prostituti, protože tam se jedná i o prostituty, patří do skupiny, kteří dnes jsou ohroženi diskriminací. Ano. Takže to je asi tak, jako když, milé děti, kdybyste náhodou nevěděli, co bude vaše příští povolání, tady máte návod. Protože tady se píše, že v Německu je to povolený, že je to a tak dále, jo. Jako něco neuvěřitelného prostě. No ale oni to už tady praktikují, protože jsem se někde ke své hrůze dočetl, že přes 20% studentek vysokých škol si v České republice si na studia přivydělává prostitucí. Každá pátá holka. To je prostě... Protože to je normální. Protože to je normální, ano, protože to patří mezi ty zvláštní druhy. Ano. Jo? A samozřejmě potom tady mají další tyhle ty úkoly, takže oni mají, takže vysvětlete následující slova a najděte pro ně jako vysvětlení. Jo? Bordel. Jo. Strask. Strasn štrich, no to. No, štrich. Frajer. Tak. Suhelter. To je pasák, že jo. Nuté děti. Nebudeme říkat asi. Ano. No. Ano, tak. A tak dále. Co si myslíte o prostituci? Jak se k ní člověk dostane? Je to je dobře nebo špatně, že existuje prostituce. A pod tím je další teda úkol
A to je právě to, co jsem říkal, kde je popsaný, že teda v Německu je to legální, ale například v Norsku a Švédsku je to zakázaný. A tady mají děti diskutovat o tom, měla by být prostituce v Německu také zakázána, nebo ne. A jaké důvody hovoří pro zákaz a jaké proti zákazu. No prostě toto dávat dětem z páté třídy. To je něco neuvěřitelného. V té knižce toho je samozřejmě spousta, ale já jsem to rychle přeskákal, aby jsme dali teda prostor i posluchačům a můžeme se k tomu samozřejmě ještě v budoucnu za 14 dní vrátit. Tak vážení přátelé, můžete samozřejmě i telefonovat na telefon 731 720 756 Zdeňkovi dávat otázky a já tady vemu zatím SMSky. Moc zdravím Zdeňka a Vladimíra. Pánové, v Německu znásilnil špinavý negr 9letou holčičku a opět nic. Ano, četl jsem to. Zdeněk jistě ví. Nejhorší na tom je, že neměl azyl, byl pouze geduldet, čili tolerován. Ano. Nesmí to tak dopadnout i u nás. Co Istanbul? Jsou zde novinky? Jak se vyjádřil prezident? Podepsal vím, moc vám děkuji. Petr z Prahy. Tak pokud vím, tak prezident se vyjádřil v tom smyslu, že by to nepodepsal. A co se týče u nás, teda v souvislosti s tím Německem a tak dále, tak... Tak teďkon hodně lidi sdílejí právě hodně ne odkazy, ale osobní fotky a to, kde vyfotili, kde jaký Araby právě tady u nás v České republice. Dobře, ano, a je toho čím dál tím víc, asi toho velice jako všímám. Nicméně ten případ v tom Německu jmenovaný teďkon není jediný, tam se teďkon jsem sdílel taky článek o tom, že 5 afgánských uprchlíků takzvaných zdrogovali holku a přímo v tom azyláku ji znásilnili, takže stojí teď před soudem. Takže jako tam je to prostě furt. Ale já už jsem taky četl u nás znásilnění a nebylo to napsáno kdo, ale byl to cizinec. Takže ty úplně jasný, kdo to byl i u nás samozřejmě. Dobrý večer, vážení. Líbilo by se mi nastavené zrcadlo všem euromagorům, kdy poslanec AFD Stefan Königer na zasedání Bundestagu, že z ní posílal video, ano, zahajoval projev pozdravem všem sexuálním eventualitám, tedy asi těm 70 pohlavním typům. Viděli jste to? Já bych to doporučil aplikovat třeba i za SPD v našem parlamentu i jinde na tiskovkách a podobně, aby všem těm dementům z Evropské unie a jejich přistuhovačům u nás to bylo takhle veřejně nastavené. Co vy na to, Jiří z Pardubic? Tak, Zdeňku, co... Já jsem to video viděl, já jenom to tady opravím. Tohleto video tuším nebylo z Bundestagu, ale z Landstagu, ze zemského sněmu. Ale to je jedno. Já jsem to viděl a bylo by to opravdu dobré, kdyby to začali používat, protože to, než by pozdravili všechny, tak by uteklo asi 2 hodiny. 70 pohlavních typů. No, ono už jich je prej přes 130 nebo kolik, ale to je... Protože to furt přibývají další, tím, že je to sociální konstrukt, tak... No, já to navrhnu SPD, aby to dělali. Nic jiného dělat nemůžu s tím, samozřejmě. Díky, Jiří. Další otázka. Dobrý čer, pánové, mám otázku. Co říkají na tuto genderovou školní výchovu němečtí muslimové? Dík za odpověď, Denisa. Tak... Co říkají? No, oni na to nic neříkají, protože ty školy, kde v těch paralelních komunitách, tak tam se ten gender samozřejmě nedostane. Ono, tady je důležitý ještě říct, že takovýhle učebnice nebo knížky, že to není povinně pro každou školu. Ty školy si to vybírají sami. A samozřejmě těch škol přibývá, které se rozhodnou tohleto, nebo na základě takových učebnic, vyučovat. Ale rozhodně ne tam, kde jsou právě muslimský menšiny ve většině. Teď mám na mysli ty školy. Takže v Německu nic, ale pozor, v Anglii, tam se proti tomu ostře ohradili. A ještě kdo se proti tomu teďko naposledy ohradil, a to mě opravdu překvapilo, byl sám papež František. Sám náš
liberální zednářský papež František sám prohlásil minulý týden, že vyzývá k ukončení genderových studií na školách. Tak to jsem neslyšel, ale je to dobrý, protože asi už Ivon, který slouží tomu novému světovému řádu a zednářstvu, protože víš, kdo byl první, kdo mu poslal blahopřání, když byl na konkláve zvolen papežem? To nevím. Velmistr té lože P2 nebo P7, já nevím, ten je to velká lože, ta nejtvrdší, tak ten velmistr byl první, který mu poslal blahopřání ve znění. Jsem nesmírně šťasten, že jeden z našich členů se stal papežem. Hmm. Tenkrát se to objevilo i v médiích. Takže a taky vidíme, čemu on inklinuje. No a jestliže už i tohle toho i jemu vadilo, tak to už musí být opravdu síla. Je, protože ale ono se to dalo očekávat, že proti tomu začnou protesty, nebo ty protesty se zvyšovat, protože v Anglii stoupl počet právě dětí s tou genderovou dysforií, to znamená s tím problémem té vlastní identity o 40%. Ano, ano. A Německo, tam jsou 4 velké vlastně, řekněme, kliniky po celém Německu, ve Frankfurtu, v Münsteru, v Mnichově a ještě v jednom městě, který se právě taky soustředí na děti s touhletou problematikou a na mladiství. A ty hlásí taky 100% nárůst prostě, jo, během roku. Takže ono to má tendenci opravdu stoupající. A během 5 let, jestli ten nárůst byl desetinásobný, tak nebo je desetinásobný. A je to díky té propagandě a díky tomu, že se z toho dělá něco jako extra, něco jako úplně skvělého. A nejvíc tomu napomáhá právě ne tak jako sociální sítě, ale jako spíš takový ty, kde se můžou ty mladí předvádět, to znamená Instagram, YouTube, a tam oni ze sebe dělají vlastně takový ty hvězdy, že jo. No a tím motivujou ty další a další děti který nebo mladiství, který chtějí být stejně tak úspěšní a obdivovaní, ale bohužel potom teda někteří jako to odnášejí s dost tragickýma životem, následkama. I životem, ano. Ano. Ono na druhou stranu ještě k tomuhle tomu jedna věc. Totiž já jsem viděl už před časem pořád nějaký někde v televizi, kde vystupovala 15letá holka muslimka a když se jí tam ptali, proč se dala k muslimům, tak za prvé byla máma taky, Češka to byla muslimka, a za druhý, no, protože mě kluci ve škole berou, když chodím v šátku, za dámu. To řekla 15letá holka. Jo, oni ty kluci prej berou za dámu, protože nosí ten muslimský šátek. Já nevím, jestli se to jmenuje nikáb, nebo hijab, nebo nevím, já si to pletu s džihádem, ono to je stejný. Takže další otázka. Dobrý večer, zdravím pana Kapala, pana Chytu, kterého bych se ráda zeptala, jestli neví, co je nového okolo ratifikace Istanbulské úmluvy u nás. Ne, tak co se týče ratifikace Istanbulské úmluvy a s tím velice úzce spojeného manželství pro všechny, ono se to zdá, že ty věci spolu nesouvisí, oni spolu souvisejí velice těsně. Tak zatím je to na takzvaném bodu mrazu, protože, jak všichni víte, tak ty problémy, které řeší teďkon Babiš, tak berou vlastně jakýkoliv prostor pro projednávání a pro vlastně další postupy v otázce Istanbulské úmluvy a manželství pro všechny. Takže já se domnívám, já jsem o tom spíš přesvědčený, že minimálně do října se to oddálí, ale to je takový nezaší termín. Já si myslím, že to bude ještě další rok minimálně trvat. Já jsem tady slyšel názor, teďka nevím, jestli to říkal Tomio Okamura nebo Jiří Kobza, že se to vůbec neprojednává a že to vůbec není do konce letošního roku na pořadu jednání sněmovny a že se čeká až na příští sněmovnu. Jo, takže pokud nebudou předčasné volby, protože ty teďka
vyhrožují demoblog, že ano. Dneska jsem četl, a to se ptám, co říkáš na pana Petra Fialu z ODS, který řekl, že budou žádat vyslovení nedůvěry vládě, i když vědí, že to je jenom gesto, ale nicméně i gesto je důležité. No, tak já si myslím, že to je úplně zbytečný, to jako bez pochyby, a hlavně tyhle ty gesta jedině narušujou vlastně řešení těch důležitých problémů. Ten stát musí nějak fungovat a musí se řešit přece další jako důležitý věci týkající se chodu státu. A jestli pan Fiala tedy považuje za důležitější vyjádření nějakých gest, tak potom jako pan Fiala by se měl nad sebou teda zamyslet a ujasnit si svý priority. Ale teď vezmeme si, když byl po volbách v roce 17, tak jak dlouho trvalo v podstatě bezvládí, protože blokoval Kalousek s TOP 09, ODS a STAN a lidovci jakékoliv jednání, kdy 3 měsíce se tam dohadovali jenom o pozicích ve sněmovně, které by měly být rozdány na základě volebních výsledků a takových nepsaných úzů. Jo, tam jsou přece takové mechanismy. A oni to schválně takhle pozdržovali. Já osobně se taky domnívám, to je pro paní tazatelku, teď myslím, že Denisu, ne, Pavlína Střínce, tak já se taky domnívám, že teď vůbec na pořadu dne ratifikace Istanbulské úmluvy není. Uvidíme, jak to bude dál. Já se na to vždycky ptám, když tady máme poslance SPD a bude tady příští týden velice zajímavý host, to jenom musím upozornit. Je to předseda bezpečnostního výboru sněmovny pan Radek Koten. A nebudem se ptát na živé případy, samozřejmě to nemůžeme, ale budu se ptát na fungování a takové věci a na velice zajímavé návrhy, které připravuje právě ten odbor té bezpečnosti státu. Uvidíme. Tak jinak prezident Zeman Zdenku prohlásil, že se mu to nelíbí, ta Istanbulská úmluva, protože my to máme zakotveno přece to násilí domácí v našich zákonech. Takže nevíme, jestli by to... Já jsem přesvědčený o tom, že by to nepodepsal. Že by tu ratifikaci Zeman, pokud bude na Hradě, tak já jsem přesvědčený o tom, že on to nepodepíše. No teďka, co říkáš tomu, že už mají ty senátoři dostatek podpisů, že ženou prezidenta Zemana před ústavní soud za to, že porušuje ústavu, například s tím, že si svévolně změnil demisi premiéra Sobotky, která podle úzu je demise vlády, a on si to prej svévolně změnil, to je jeden z bodů, mají 27, na to, že to je jeho osobní demise, proto to taky stáhnul, že? Takže myslíš si, že ústavní soud rozhodne, že prezident Zeman bude odejít impeachmentem? Ne, nemyslím si to. Tohle to jsou zase takový gesta, který oni tady už zkouší 4 roky, a, nebo minimálně 4 roky, a samozřejmě oni vědí, že s tím nic neudělají. Oni jenom v podstatě potřebují pořád, řekněme, vyvolávat tu nenávist vůči svýmu politickému nepříteli, jo. On kdyby tam nebyl Zeman, byl by tam někdo jiný se stejným smýšlením, tak by dělali... Ještě, to by tam musel být Drahoš nebo Schwarzenberg, když jo, tom. Mám tady další otázku. Dobrý večer, moje vnučka v první třídě základní školy má spolužačku, která má 2 maminky. A já jí vždy říkám, že je to nenormální a zatím se mnou o tom nehádá. Ale uvidíme v 5. třídě. Myslím, že nastává Sodoma a Gomora. Lidé se začínají nudit, píše Ivana. Tak co na to říkáš? Tak já jsem těžkej odpůrce
naprosto zásadní odpůrce, aby dítě mělo dvě maminky a dva tatínky. Protože je to samozřejmě, jak jsme se bavili v souvislosti s tou učebnicí, naprostý nesmysl. A to ať jak biologický, tak sociální, tak to prostě popírá úplně všechno. To, že si to uzákonili tady v nějakých 26 zemí, tak ty ať si uzákonujou, co chtějí. Ale tím, když se uzákoní vlastně to manželství pro všechny, když to trošku rozvedu, tak se uzákoní automaticky, že i právně budou opravdu dvě maminky a opravdu budou právně dva tatínkové. A to je to, co rozbíjí tradiční hodnoty, tradiční rodiny a tradiční rodiny jako takový. A já jsem prostě zásadně proti tomu s tím nesouhlasím. A to nemá nic společného, když se prostě dva lidi, je jedno, jaký mají pohlaví, starají o dítě. To tady jde o to přetvoření vlastně té rodiny na něco, nebo jo, prostě ty dvě matky a dva otcové, je to nesmysl já si myslím, že ta holčička, až bude v té páté třídě, tak jsou dvě možnosti. Bude záležet na tom kolektivu v té škole, ve kterým bude, jo, že ty děti prostě si na to nějakým určitým způsobem navyknou, že má dvě maminky a nechají to být. A nebo se stane to, co se píše právě v té knížce, že se stane střetem posměšků nebo nějakých, řekněme, diskriminace, šikany. Tak, jo, takže to jako těžko říct, ale jako dvě maminky a dva tatínkové, no to ne. Prostě v žádném případě. Ale ono to popírá v podstatě přírodní zákony. Ano, samozřejmě. Na základě přírodních zákonů tady ta civilizace před 5000 lety vznikla. Tady byly tam samozřejmě za starých Římanů a i Řeků, ale on už i za Egypťanů v těch prvních dynastii tam byli takový, že se nudili, takže tam měli takový všelijaký výstřelky. To bylo vždycky, jak to tady psala paní posluchačka, že se to lidstvo nudí. Ale v podstatě na těchto biologických zákonech, na zákonech přírody, tato civilizace světová vznikla. A je úplně jedno, a to se tě ptám, jestli vidíš tenhle ten problém jenom v Evropě, ve Spojených státech, a co k těmto problémům, co tady teďka řešíme, co tomu říkají v jiných kontinentech? Máš nějaké informace? No tak když se podíváme třeba na takový Rusko, tak tam se k tomu staví dost jako konzervativně, tam to rozhodně by neprošlo. Já chci tady jenom ale zdůraznit ještě jednu věc. Když už se bavíme zase o Rusku, tak o Rusku se říká, že oni jsou tam pronásledovaní homosexuál, že tam strašně trpí a já nevím co všechno. Já mám jednoho kamaráda, nebo jsem měl kdysi dávno, a to byly teda časy úplně jiný, jo. Ty byly ještě mnohem víc i u nás konzervativnější, natož v Rusku tam jako je to konstantně, že jo. A se jmenoval Felix a on právě studoval na vysoké škole v Moskvě, byl Rus a on teda jako je gay a on mi říkal, to, co tady ale říkají, tak to není úplně pravda. Je pravda, že ty lidi, Rusové, se na to dívají konzervativněji, že se jim asi moc nelíbí, teda, když jako se dva chlapi tam někde cumlají nebo předvádějí před veřejností, tak na tu budku dostanou. Ale jakože by se tam dělali nějaký hony. Pogromy. Nebo pogromy. To není pravda. Vždyť v Moskvě jsou desítky gay podniků normálně oficiálně otevřených a fungujících a jako to, že tam nepovolej ty prajdy, jo, no tak to jako ještě neznamená, že by tam ti homosexuálové nežili, nebo že by tam neměli tu svoji komunitu a ty svoje podniky, jako mají na celém světě, to tam normálně funguje. Děkuji, řekni mi ještě jednu věc ze svého pohledu. Pro mě to je v podstatě nepochopitelné. Evropská komise za prvé prosazuje feminismus, prosazuje LGBT, tedy i homosexuální páry, všechno. A na druhou stranu prosazuje migraci Evropy. Teda islamizaci Evropy. Islám a homosexualita nejde dohromady.
islámu, aspoň jak jsem četl tom Koránu, protože jsem si ho pročetl, mm. neštudoval, ale jenom pročetl, to je taky naštudovat, to je strašná práce, tak homosexuálové jsou tam zabíjeni. Mm. A jsou schazováni z nejvyšších nejvyšších budov, ano. A jak to jde dohromady tedy? Nejde. A já ti to můžu říct na svých dvou osobních zkušenostech. Já jsem v roce 2015 stál na autobusové zastávce v Berlíně na Nollendorfplatz. Tam zrovna v té době probíhal nějaký ten Straßenfest. A v té době přicházela ta vlna těch jakože uprchlíků. Ano, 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 ano. A samozřejmě, protože tam bylo spousta lidí, že jo, a tak, myslím teď homosexuálu a těch, tak já jsem byl trošku odstrčený, protože jsem potřeboval do práce dřív, tak jsem tam čekal na ten autobus a oni přišli, šli kolem, zastavili se a začali teda na mě řvát, jakože takový, jako já u nich doma zabíjej, začali po mně plivat. Začali tam samozřejmě, byli dost takový jako agresivní. Nakonec se mi vysmáli a šli pryč. A druhý případ, ten se stal v roce 2016 v létě, někdy v srpnu, myslím to bylo, nebo v září už. A to jsem měl z práce v 8 hodin večer a jsem nakonečný nastoupil v podzemce. A naproti mě si sedli právě do toho vagónu taky dva muslimové, mladí. Jo? A jen co si zavřeli dveře, protože tam nikdo nebyl, tak oni mi tam začali samozřejmě nadávat, jo, protože někdo to na mě pozná, někdo to na mě nepozná, nevím, ale ten jeden z nich vytáhl nůž, sedl si vedle mě, dal mi ho pod krk a taky řekli, takový jako ty, my zabijíme. Hmm. Jo, takže jestliže tady, proto já jsem úplně, jak se to řekne, úplně až vybuchuju vzteky, když poslouchám a čtu ty srdcerivný keci o tom, jak jsou tady v České republice gejové a lesby diskriminováni, napadáni, jak trpí heterosexistickou šikanou a tímhletím. Přitom já osobně jsem se s ní setkal v Praze za celý život, je mi 38, jenom jednou jedinkrát, to díky tomu, že jsem potkal takový dva nějaký ožralý ostraváky, který prostě, jo, ale tam jako nešlo o nic zas až tak závažného. Ale s tou opravdovou nenávistí a s tím opravdovým odporem až, jo, to jsem se setkal u těchto muslimů. A obavou o život, de facto. No jistě, protože když zůstaneš v uzavřeném prostoru se dvěma, co mají nože, jo, a řeknou ti, že takový jako ty my doma vraždíme a vytáhnou na tebe kudlu, no tak jako prostě to seš... Já jsem byl posraný strach. No jasný, no, to se nedivím. Akorát jsem teda tenkrát zachoval jako rozvahu a já jsem jim začal vyprávět, že ne, že jsem mílej a že mám 15 dětí a 3 manželky a takový keci a oni byli úplně z toho úplně hotoví, protože nevěděli, jestli si z nich dělám srandu, nebo to, já jsem to jenom zdržoval, než ten vlak dojede do stanice. Jo. Ale jako říkám, toto prostě, jestli jsem já osobně potkal od někoho nenávist vůči sexuálním menšinám, tak to bylo od muslimů. Tečka. A neříkám, že úplně ode všech, protože i mezi nima jsou, ale teda od těch nově příchozích, tam to bylo v tom roce 2015 opravdu jako dvakrát za sebou. Jseš dlouho v Německu. Dlouho. Zinku, prosím tebe, jak se tam chovají ta třetí generace těch gastarbeiterů, těch Turků, muslimů? Já jsem někdy četl, že oni jsou, díky tomu, že jsou rodilí Němci, znají perfektně prostředí, znají perfektně řeč, znají zkrátka i místopis, takže oni patří k těm nejradikálnějším a nejhorším muslimským, řekl bych, nebezpečným sektám nebo komunitám. Jak to tam je s těmi třetí generace těch původních Turků? Tak oni samozřejmě jsou, řekněme, zradikalizovaní, teď nechci říkat v takovém tom smyslu jako Islámský stát, ale samozřejmě, že jsou, že ta třetí generace je hodně problematická, co se týče, řekněme, trestných činů nebo násilí
a nebo sklonům k nějaký trestní činnosti a tak dále. Konec konců o tom byly natočeny i nesčetně dokumentů, který odvysílala přímo německý televize. A je to prostě daný tím, že jak říkáš, oni se tam prostě cítí už jako doma, oni si tam vybudovali ty svoje komunity, ty paralelně fungující společnosti. Já jsem třeba zrovna nedávno viděl mladíky, ne, přijeli, prostě zastavili ve prostě silnice autem, těm mohlo by, já ne, 18, 19, šli si sednout na kafe do nějaký tý jejich kebabárny tam, na Pankštrase to bylo, zastavili celou dopravu a nikdo si nedovolil jim Vladimíre nic říct. 10 minut zastavili celý provoz. Nikdo tam nezavolal policii? Ne. Nikdo, protože v těch paralelních společnostech to takhle prostě funguje. Protože oni, jakmile by tam byl nějaký střet, tak z těch baráků, a my to známe od našich, ano, že jo, nepřizpůsobivý, jo, komunity, tak by vylítali a třeba na Zoldinerstraße tam byl zásah, kdy tam přišli zatknout policisti, jedno policejní auto se dvoma policistama tam přišli zatknout nějakého mladého muslima, araba a během 5 minut byli obklopený 60 lidma. Jo, a prostě tam muselo přijet dalších 5 aut policejních a tak dále a tak dále. Takže ono to tam prostě, ta třetí generace je prostě taková. Já nemůžu říct zase, že úplně všichni jsou takový, jo, protože já mám osobně kamarádku, která je Turkyně, jo, už je jí přes 50, má děti, ty se jí narodili v tom Německu, má je opravdu slušně vychovaný, jo, a ona je hodně, hodně drží právě od těchto, já řeknu, muslimských band, jo, těch mladých. Ona prostě nechce, aby ty kluci její do toho spadly. A konvertovali ke křesťanství nebo jsou muslimové? A já jsem se na to ani neptal, já jsem nějak neměl potřebu. Jako ona mi říkala, že ona je muslimka, ale že by si nikdy nedala na hlavu šátek, protože to považuje za radikalismus. A že vytrhala z pár stránek z Koránu, který se jí nelíbily, a že kdyby se jí někdo jako vysloveně nutil, aby se přiznávala veřejně k islámu, tak řekne ne, tak řekne ne, radši ne. Ona mi to vysvětlila tak, že pro ní je, to znamená jenom očista těla a očista duše, a ten zbytek jí nezajímá. Ale to je přesně podle znění Koránu a tak sír, tak to je přesně znak těch, kteří se zabíjejí, protože jsou odrodilci od pravýho islámu, takže je to statečná paní, protože může mít s tím problémy. Ona mi vyprávěla právě, když už se o tom bavíme, já jsem se jí ptal, už v roce 2015, jí říkám, jsou tady obrovský problémy v celé Evropě s muslimama. Prostě jsou s touhle komunitou problémy. Říkám, proč vy, lidi jako ty, se prostě nepostavíte, nevyjádříte se nějak veřejně prostě a neřeknete, DITIB, to je ta největší, že jo, muslimská, to špatně, radikálové, ven, my se k ním nechceme hlásit prostě a to. A ona mi říká, no víš, já mám kamarádku tady v Berlíně, dlouho, 20 let jsme se znali, a, nebo se známe, a ona si tu, lidově řečeno, hubu otevřela. A ona si ji otevřela tak, že se to doneslo samozřejmě, ona to dělala často, že se to doneslo samozřejmě těmhletěm imámům. No a to bylo v roce 2015 taky, když mi to, ne, 2016, když mi to vyprávila. A ona mi řekla před rokem, teda v roce 2015, když šly její dvě děti, ona měla dvojčata, kluky, když šly její dvě děti do školy, tak už se jí nevrátila, do dneška neviděla. Oni ukradli. No jasně. Jo, prostě i když v tom Německu, aspoň co vím já, jo, to funguje tak, že oni ty muslimové, který by třeba chtěli jako něco kritizovat nebo to, tak oni nemůžou. Protože oni by prostě buď by zabili je, nebo by zabili ty děti. Protože ty organizace, ty radikální, už jsou tam tak prorostlí a jsou tak obrovský, že oni nemají šanci. Oni nemají šanci. A proto já říkám, já jsem nikdy neříkal, že každý muslim musí být nějaký vrah nebo to, ale já jsem říkal, že prostě muslimský komunity u nás v České republice nechci. Protože vždycky zvítězí ten silnější. Ano. A ten silnější je v tomhle případě ten špatný.
a svezou a pokud tam bude prostě i nějaká skupina jako lidí, kteří jsou dobrý, jo, nebo prostě jsou v pohodě, tak stejně je to bezpředmětný. No protože on to se mele. To ano. Říkal Jirka Kobza, že když byl 16 let v tom muslimském světě jako diplomat, měl kamaráda, doktora, lékaře, a když se to tam po pražském jaru, arabském jaru zradikalizovalo, to bylo zase vyprovokované právě kvůli tomu zradikalizování se, tak on najednou přišel a říkal, no tak my jsme sice kamarádi, hele, když přijde čas, tak tě podříznu. Znal ho 15 let a protože kdyby ho přišel čas, tak on by buď musel podříznout toho křesťana, anebo by byl podříznut sám. Ano. A takhle to funguje v té muslimské komunitě. Zdeňku, na závěr, myslíš si, že Evropa má šanci se ubránit té islamizaci? Já totiž tvrdím, že západní Evropa už je ztracená. Tam já to podle tvrdím taky. Tam podle Petra Hampla jedni, že by se udělali nějaký rozdělení zemi na křesťanský, muslimský, ale dobro by to nedělalo. Ale teď mi řekni, Marine Le Pen říkala, že by se V4 měla stát východní pevností proti islamizaci, ale podívej se, kolik nám jich sem vozejí už teď a tajně. Všímají si toho lidi, všímám si toho i já a jako to muselo by pokud my bychom nechtěli dopadnout tak jako ten Západ, to znamená, že bychom se dostali do stádia, jako je teď ten Západ, kdy už je jasný, že ty muslimové tou porodností nás je prostě v budoucnu stejně tak nebo tak převálcují. A to je v Německu, to je ve Francii, to je v Belgii, to je prostě všude tam. Tak tady by se musela prostě zase oddělit Evropa na Západ a na Východ. A železná zeď. A prostě tady, hlavně by se tady nesměli nechat tyhle ty lidi usazovat. To zaprvé, ale hlavně by nesměli tam být lidi jako Aspen Institut, pan Hamáček a Hamajda, pan Petřík a další podporovatelé tedy z demobloku. Ano. Takže je to zase jenom na nás, na lidech. A jak říkal pan prezident Zeman, že se ta změna toho obsazení těch nejvyšších míst dá udělat demokraticky, to je volbama, anebo nedemokraticky, a to Kalašnikovem. Jo, na to si pamatuju, ano. To řekl sice k Sobotkovi. A druhá věc, úplně naposled, co říkáš na rčení prezidenta Zemana, že tato zema není pro všechny, že je naše, to je jedna věc. A druhá věc, řekl Bonvot, a mi se strašně líbí. Ne každý muslim je terorista, ale každý terorista je muslim. Tak, v současné době ano. Tak to první, no samozřejmě, to jako tam, o tom není pochyb. Spousta těch lidí, kteří se zastávají muslimů, říkají, ne, zlehčují to, říkají, ne, když jsme tady měli Iru a Etu a já nevím co všechno, ty zkratky, ne těhle z těch, ale to není teď, to bylo dřív. Jo? Takže s tímhle tím naprosto souhlasím, no a s tím, že tahle země není pro všechny, no, tak to je taky naprosto relevantní. Přesně tak. Jako taky si domů nepustím všechny. Ano. Taky si tam pustím jenom toho, koho chci já. Přesně tak. A to říkal Viktor Orbán a já myslím, že bychom to měli říkat my taky. Ano. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdeňkem Chytrou. Věřím, že se vám to líbilo. My jsme měli dneska teda téma naprosto šílený, co se týče té genderové ideologie. Nicméně za 14 dní si budeme povídat zase o něčem jiným. Ano. A budeme se na to těšit. Zdeňku, díky, že jsi si udělal čas, díky radce, že tě jsem vzala. Jo. A za 14 dní zase naslyšenou a naviděnou. Naviděnou a naslyšenou. Vloučím se s posluchačema a děkuji ještě jednou za pozvání. Všem přeju krásný večer. Já taky a poslechněte si další pořady Svobodného rádia a potom už dobrou noc, i když bude horká.